Vážený pane premiére, já jsem dnes dopoledne spolu s kolegy z koalice SPOLU absolvoval 3 jednání se zástupci podnikatelů a zaměstnavatelů a v této souvislosti bych se vás rád zeptal na věci týkající se odškodňování. Ta první otázka je, proč vaše vláda se brání odškodňovacímu zákonu, který na jedné tedy z těch posledních schůzí prošel prvním čtením. Je to podle nás jediný způsob, jak nastavit systém, kdy podnikatelé a firmy budou jasně vědět, jaké kompenzace jim v případě uzavření omezení, na jaké kompenzace v případě uzavření nebo omezení podnikání jim vzniká nárok. Nebudete muset vyhlašovat pořád další a další programy, které někdy i podléhají schvalování Evropské unie. Navíc i vicepremiér Havlíček už přiznal, že není možné vlastně vymyslet program pro každé odvětví a s tím já naprosto souhlasím. A s tím souvisí také moje následující otázka, proč vaše vláda stále nepřišla s obnovou programu nebo s návrhem obnovy programu Antivirus C, tedy odpuštění sociálních odvodů a mezd zaměstnanců u malých a středních podniků do 50 zaměstnanců a taktéž odpuštění minimálních záloh na zdravotní a sociální pojištění pro osoby samostatně výdělečně činné. A nepřišli jste s tím i přesto, že vás k tomu vyzvala sněmovna svým usnesením z 11. února tohoto roku. Tyto dva programy, to jenom připomínám, se velice osvědčily před rokem v první vlně a když mluvím s podnikateli, tak právě odpuštění sociálních odvodů je to, co zmiňují jako opravdu velkou a důležitou pomoc. Pokud třeba z nějakého důvodu nechcete tady ty návrhy předložit, tak my máme ty 3 potřebné novely v podstatě připraveny, tak když se domluvíme, tak je můžeme schválit prakticky okamžitě.